Kvůli změně zákona Praha upraví koeficienty pro výpočet daně z nemovitosti, které v metropoli upravuje vyhláška. V městských částech, které si nastavily nižší koeficient, se daň od ledna příštího roku kvůli úpravě zákona zvedne. Navýšení ze zákona nikoli v našem rozhodnutím dochází k tomu, že tam, kde bytové nemovitosti měly koeficient 2,5, tak teď budou mít minimálně 4,5, což ve svém vlastním důsledku znamená, že když to bylo minulé v letošním roce 2,5 × 2, čili městský koeficient byl 2, teď to bude 4,5 × 1,5, protože nový městský koeficient dáváme 1,5, tak stejně tam dochází k navýšení. Zatímco letos tak za 70-metrový byt obyvatel městské části s koeficientem 2,5 zaplatí daň 1470 korun ročně, příští rok dá nejméně 1985 korun. Meziročně mezi rokem 2023 a 2024 ten nárůst byl v Praze, to vždycky záleží na typu nemovitostí, zhruba 1,80%. A pokud se to, co jsem já dneska schválili jsme radou, schválí zastupitelstvem, tedy vyhláška, ještě musí schválit zastupitelstvo, tak to bude znamenat, že mezi rokem 2025 a 2026 se v Praze vybere o dalších zhruba 47-48% více než v roce 2024. Za dva roky se tak v Praze daň z nemovitých věcí více než zdvojnásobí. Plus samozřejmě narostou, my jsme schválili vyšší koeficient pro průmyslové stavby, ale zejména pro stavby ostatní, čili pro stavby typu hotely a další, kde vlastně je navýšený na 3 koeficient, což jinými slovy znamená, že tyto stavby nám vlastně mezi rokem 2024 a rokem 2025 zaplatí příští rok zhruba 80% více. Lidé a firmy do konce května podle dat ministerstva financí zaplatili na dani z nemovitosti 14,6 miliardy korun, o 80,5% víc než loni ve stejnou dobu. Loni před zvýšením daně se za celý rok na dani vybralo 12,45 miliardy korun. Veškerý výnos daně z nemovitosti pak míří do rozpočtu obcí. Kristýna Svobodová, Televize Praha.